všechny diváky z konečného života. Vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Mým dnešním hostem je Tara Svobodová. Já tě zdravím, Taro, ahoj. Ahoj, Jardo, a zdravím i naše milé diváky. Děkujem, děkujem. Co počasí u vás? Spokojenost? Máš ráda takovýhle sněhový nedílky? Hele, já to vůbec neřeším v poslední době. Jako jasně, no, je tady metr sněhu, všude kam se pohneš. Silnice jsou trošku klouzavý, ale je to pěkný, já jsem za to celkem ráda. A já vlastně vítám každý druh počasí. Mně jedno, když prší, nebo když sněží, nebo když svítí sluníčko. Je to hezký, ta příroda ve všech těch podobách, a já to nějak jako neřeším, jestli to tak má být, nebo nemá být. Prostě je to, jak to je. Je pravda, že to je taky něco, to má do sebe. Já jsem teda ten vyslovně ten letní tvor, ale když jedeš tou zasněženou krajinou, tak jako samozřejmě to má taky jakoby něco do sebe. Takže každý to období, jasně, i to jaro, i ten podzim případně, pochopitelně. Napadlo mě, co se týká možná toho napadnutí, jako toho sněhu, že já si třeba fakt nepamatuju a možná se pletu, že za mě to je třeba takových 5 let zpátky, kdy byla takováhle slušná nadílka. Máš to stejně, nebo si to pamatuješ, že by to bylo třeba každou zimu? Já mám pocit, že ty poslední zimy stály vlastně za prd a teď je taková, aspoň na tu chvíli, taková pořádná. No, takhle moc to asi nebylo, ale tak já jsem tady v Karpatech poslední 4 roky, takže my tady máme ty kopce docela jako hojně každý rok zasněžený, jo. Ale tolik sněhu naraz a ještě na začátku prosince, to jako bylo zajímavý, no. Taková klasika, snad se to udrží do těch Vánoc, jo, aby nebyly na blátě, jak se říká. Ale uvidíme. Tak jo, my dneska máme téma kolektivní rozpad iluzí. A já měli pocit, že se o rozpadech bavíme už roky a furt se má co jako rozpadat. Prosím tě, bude se ještě něco rozpadat dál, nebo už si taky někdy oddychneme a zůstane něco v celku aspoň? Hele, furt se rozkládáme, mám pocit. A skládáme zase dohromady. Ale ono, jako kdyby to šlo ráz na ráz, tak nás to asi zabije, jo. Já si myslím, že ono je důležitý opravdu jako to správné načasování na ty správné události, aby jsme měli kapacitu nějakým způsobem tou zkušeností projít a vzít si z ní to, co potřebujeme pochopit a prožít a případně odložit to, co už nám neslouží, protože ono vlastně i ty iluze nebo i dejme tomu, já nevím, když to vezmeme z hlediska vztahů, které jsou prostě založený na různých konceptech, představách nebo ideálech, tak oni nám do určité míry jako slouží po nějakou dobu. Jo? My se prostě vyvíjíme skrz ty interakce a tím, že poznáváme sami sebe v těch vztazích, tak vlastně si odžíváme, že jo, ty svoje stíny a to, co ještě včera bylo ukryto v nevědomí, se díky vztahům dostává do toho vědomí. Takže já mám tu interakci s tím člověkem, byť třeba nemusí být úplně, dejme tomu, zdravá, nebo nemusí být harmonická, nemusí mi vyhodnocovat, jako že mě to baví, že to je dobrý, ale na základě toho já poznávám sama sebe a v podstatě, kdybych si tuto zkušenost neodžila a neprošla ji, no tak jako vlastně si o sobě nic nedozvím. To znamená, že prostě i ty iluze, jako v tom světě člověka, mají svoje místo, protože prostě k tomu byla zkonstruována naše mysl, abychom dokázali prožívat to vydělení z té jednoty, z té harmonie, abychom vlastně nějakým způsobem jako prožili to individuální oddělené já a potom skrz vlastně identifikaci s tou individualitou se postupně navraceli zpátky do té harmonie a do té jednoty. Jo, ale to se musí dít právě skrz tyhle interakce a zkušenosti, které my třeba právě jako lidi vyhodnocujeme, jako že se nám nelíbí, nebo je to bolestivé, nebo je to toxické, nebo je to závislé prostě. Ale já už na to teďka pohlížím trošku jinak. Jo. Já zjišťuju, že opravdu jako každá zkušenost v životě nám něco přináší a každá iluze, kterou my si vytvoříme a potom nějakou dobu ji žijeme, tak nás nakonec přivede k té pravé podstatě. Pokud to dovolíme, pokud jsme tomu otevření a pokud prostě dokážeme nahlížet vlastně z nějakých jako jiných úhlů pohledů, než jenom z toho nějakého toho prvotního egoistického náhledu, já tohle chci a takhle to bude. Jo? Protože to ego v tom hraje velkou roli. Když my vlastně lpíme na těch formách, to znamená, dejme tomu, vytvoříme si nějaký závislostní vztah nebo
máme představu, že tady na tom místě budeme bydlet až do konce života a prostě za každou cenu na tom trváme, no tak vlastně jakoby ten, jdeme proti životu, že? Protože život nás směřuje neustále k dokonalosti. On nás směřuje k harmonii, on nás směřuje k jednotě a k lásce. A to se moc neshoduje s tím lpěním toho ega, který říká, a já to chci takhle a bude po mým. Takže obzvlášť v těch dobách, kdy vlastně se blíží ten podzim a zima, tak my vlastně jdeme víc a víc do hloubky sami k sobě, k té introspekci a rekapitulujeme, přehodnocujeme a odkládáme věci, které už nám neslouží. My se vlastně v tohle období, kdy prostě toho sluníčka je nejmíň, tak se setkáváme nejvíc s vlastní hlubinou a se stíny, které vylézají na povrch a jsme konfrontováni s těmi iluzemi a určité věci jsme nuceni v tom životě přehodnotit. A pokud to neuděláme dobrovolně, tak máme zaručený, že prostě v nejbližším období ten život to zařídí tak, abychom se oprostili od toho lpění anebo od těch milovaných bytostí, které si třeba držíme za každou cenu a už vlastně s nimi nemáme být. Protože v podstatě každá ta lidská zkušenost má určitý jako období na to, aby byla absolvovaná, aby byla zažitá, ale jakmile my už tam nasajeme vlastně tu esenci té zkušenosti a nějakým způsobem ji zpracujeme nebo zužitkujeme, případně nespracujeme a nezužitkujeme, ale vlastně lpíme na ní, tak stejně nám bude odebrána a zase nám bude nabídnuto tím životem něco jiného. Jo? A teď vlastně to neznamená, že všechny vztahy se nutně musí rozpadnout. Jo? Ale na druhou stranu je to tak, že když my vlastně jakoby vyhodnocujeme věci, zážitky, zkušenosti takovým způsobem, že vlastně třeba říkáme, že když se nám rozpadne nějaký vztah nebo z našeho života odejde nějaký konkrétní člověk, tak je to vlastně selhání nebo chyba. Jo, my na to takhle nahlížíme. My se neučíme vlastně z těch zkušeností jako primárně, ve společnosti to není tak nastavený, že všechno je v podstatě jenom zkušenost, která když se prožije, tak se má zase odložit. My se neučíme, jak ukončovat věci. My se neučíme, jak pouštět věci. My se neučíme, jak vlastně přijmout tu smrt, jo, tu transformaci, tu změnu vlastně té formy. A já bych řekla, že úkolem tady těch zkušeností, toho ukončování, té smrti a těch konců a toho rozkladu je to vlastně zachovat tam esenci lásky bez ohledu na to, jakou formu ten vztah nebo ta zkušenost pro mě má. Jo, když to má být když to má být tak, že s někým se moje zkušenost naplnila a my prostě máme z nějakého partnerství třeba přejít do přátelství, no tak je důležitý to akceptovat, tak jak nám to ten život ukazuje, jak to vnitřně cítíme v sobě a vlastně ale zachovat tam tu lásku. A potom ten vztah, ač třeba přejde z větší blízkosti do nějaké větší vzdálenosti, tak upgradeuje. Ta energie vlastně v nás narůstá i tím, že my dokážeme pouštět ty formy. My máme pořád představu o tom, nebo to ego, ta mysl má představu o tom, že já si tady jako chytnu nějakou formu, třeba tu představu o tom vztahu, anebo tu svoji práci a teď do toho začnu jako rvát tu energii a budu do toho investovat a vkládat a dělat ty věci tak, jak chci. A že ono mě to potom bude jakoby sytit. To bude ten můj zdroj. Jenomže ono je to opravdu o tom, že ten život se jako neptá, co my chceme. Co chce to naše ego nebo ta naše mysl. Jo? Ten život nám opravdu předkládá ty formy tak, jak my potřebujeme. A my potřebujeme naučit se jít s tou změnou a potřebujeme naučit se ty věci pouštět, abychom mohli růst. Protože vždycky, když něco pustíme a pustíme to s láskou, tak vlastně i to pouštění očišťuje naši duši od určité formy lpění a my tím vnitřně posilujeme toho ducha, protože projevujeme důvěru životu jako takovýmu
že ta stará forma bude nahrazená novou, která pro nás bude v tu chvíli aktuální a bude pro nás více v souladu. Je to tak? Takhle, jak když mluvíš, tak jsem uvažoval nad tím vlastně, do jaký míry my vůbec bojujeme už s principem jako té destrukce, že vlastně destrukce je něco špatného, když něco končí, nebo když se jako něco rozpadá. Na druhou stranu jsou tady pravděpodobně pro spoustu z nás ještě pořád nějaký fyzikální zákony, jo, který i v rámci toho fyzického těla ti jasně něco ukazují. Ty něco přijímáš, to tělo to zpracuje a pak to zase vylučuješ jako ve formě fůzovka nějakého odpadu. A to je normální život vlastně. To je nějaký koloběh, který neznám moc lidí, možná teď mě nenapadá nikdo, kdo by tohle dokázal nějak jako přetnout. Víš, jako tenhle nějaký ten koloběh. Tak do jaký míry vlastně je smysluplný neustále prahnout po nějaký harmonii, když harmonie ve finále možná vychází z toho, že přijmeš právě a jak se smíříš a přestaneš mít problém právě s tím neustálým rozpadem, protože ta mysl se pořád proti tomu nějak bouří, jo? Furt to chceš mít hezký, furt se chceš vyhybat tomu vošklivýmu, pracuješ na sobě přece, aby byl člověk šťastný a ne, aby prožíval neštěstí. Ale jenom jestli to není nějaký prak, jako když natahujeme prostě gumu, že čím více je šťastný, tím víc vytváříme tu protiváhu a čeká na nás akorát velký neštěstí. Co si o to myslíš? Určitě. No podle mě to není o tom jako prahnout po té harmonii, ale vytvářet ji tím, že vlastně já uznávám tu rovnováhu. Že vlastně jako uznávám ty protipóly. I tu temnotu, i to světlo. A tím vlastně balancuju nad tou dualitou a můžu si dovolit prostě padat do hlubin a můžu si dovolit stoupat nahoru, aniž bych to považovala za nějakou formu selhání nebo těžkého utrpení. A samozřejmě, že součástí života je i nějaká bolest, kterou my neustále jako můžeme pociťovat právě v souvislosti s určitými ztrátami. Protože jakoby člověk jako od přírody je nastavený tak, že prostě ta mysl si chce ty formy udržet. Ona sama je totiž ta forma. Jo? To ego nebo ta mysl je forma sama o sobě. Je to nějaká představa, že jo? Je to nějaká, jako, nějaký útvar, který si žije svým vlastním životem, ale v podstatě není to úplně živý, nepramení to z té čisté esence, ale je to nějaká představa o něčem, o tom, kdo jsem já, o tom, co je život, o tom, co třeba teďka chci a potřebuju a co nechci a nepotřebuju. A ono je to jako důležitý kompas pro nás, i ta mysl, kterou vlastně my díky tomu můžeme skoncentrovat určitou pozornost a zaměřit nějakým směrem. A pokud to děláme vědomně, tak ta mysl je jako geniální nástroj. Ale zároveň je to zrádný v tom, že když ta mysl se opravdu jako vidělí z té jednoty, odpojí se od toho celku, od toho proudění té lásky, tak ona potom chce za každou cenu, jako prahne potom žít ten svůj život jako odděleně od té božské jednoty. Jo? A ono neexistuje žádný ideál. Jako my nemůžeme prostě říct, že když se stane tohle, tak už budeme jenom prostě harmoničtí a jenom spokojení a jenom šťastní. O tom to fakt není. A já třeba už jsem dávno pochopila, že jako nemá cenu prahnout jako po čemkoliv, jo, po nějaké formě prostě vnitřního štěstí nebo naplnění. Že to štěstí přirozeně člověk prožívá s tím, když se smíří s věcmi tak, jak jsou. Prostě život se žije, věci se dějí, přichází chvíli smutek, chvíli radost, chvíli prostě klid, chvíli zase neklid. A je to všechno součástí jakoby projevu forem toho života, a nemá cenu jakoby někam za každou cenu prostě směřovat tou pozorností ve smyslu jako ulpívat na tom, že já zase budu trvat na tom, že to má být jenom takhle anebo nějak jinak. Jo. Že opravdu jako pustit tam tu snahu, ale zároveň umět i zacílit, jo, když potřebuju něčeho dosáhnout, něčeho praktického v životě, no tak je fajn tam napřímit tu pozornost a něco pro to udělat. Ale vlastně neustále sledovat ten svůj vnitřní kompas, jestli to moje srdce mi napovídá, že ano, to je něco, co mě bude jako z hloubky uspokojovat a naplňovat, protože to je prostě kam mě vede, jo, to moje nitro, anebo je to zase jenom nějaká forma prostě lpění a chtění pro to, abych se zviditelnila, pro to, abych
měla chvilku pocit úspěchu, nebo abych měla hodně peněz, nebo prostě cokoliv, co je jakoby v tom krátkodobým horizontu, sice to vypadá úspěšně a prospěšně, ale vlastně z dlouhodobého hlediska pardon, nám to jako nic moc nepřináší, protože v tom není vlastně to skutečný jako hluboký naplnění. Jedna možná z nejsložitějších a nejtěžších otázek, kterou já sám na ní vlastně jako nemám odpověď. Já sám na ní mám jenom ty zkušenosti, takže můžu říct, že třeba a možná ne ve všech jako příkladech, to třeba jako poznám, ale otázka by zněla, jak to vlastně jako rozpoznat, jo? Kdy nechat ty věci plynout a kdy je v pořádku si jít vlastně jakoby za svým, protože ono se to na první pohled vlastně rozporuje. Jo? Přijmej život takový, jaký je, prostě ho prožívej a pak vlastně teda jako nemám se teda o nic snažit, nemám ničeho dosahovat, protože to vychází z mysli nebo z toho ega a jdu vlastně proti tomu volnému plynutí, protože toužím něco měnit vlastně v tom životě. No to ne, to já pořád jako kdyby sleduju, jak odpovídá mi ta skutečnost. Pokud mi ta realita jde naproti, tak fajn. Jo? Pokud mi tam klade nějaké překážky, tak já si kladu otázku, jestli ta překážku, jestli si ji jakoby vytvářím já sama, tím, že dejme tomu lpím na něčem, co po čem nemám, jako co třeba nemám chtít, nebo co ke mně nepatří, anebo je ta překážka od toho, aby se překonala. No ale to zase musím zkusit, jo? To mi v tu chvíli já potřebuju jako živě reagovat. Vlastně spojím se se svým nitrem a ptám se na tu odpověď. A pokud jsem spojená vlastně s tou intuicí, no tak ta odpověď mi přijde v tu chvíli, protože prostě tohle se nedá naplánovat, to se nedá vymyslet. Neexistuje žádný univerzální návod na život. A tady tahle překážka vám říká, tu musíte obejít, nebo podlézt, nebo přelézt. Prostě nikdy nevíme, jako co se před náma objeví. A to na tom považuji právě za to největší dobrodružství. Že je to vlastně jako taková vzrušující hra, že ty nikdy nevíš vlastně, co přijde a co ti ten život nabídne. A my to nemůžeme kontrolovat, nemůžeme mít nad tím nějakou skutečnou moc, ale naopak můžeme se pořád nechat překvapovat, můžeme se nechat inspirovat, můžeme se poučit a pořád to jako kdyby znovu a znovu objevovat. Jo, co to je prostě být v té rovnováze. A i když z ní třeba vyjdeme na chvilku a stanou se nám nějaké věci, no prožijeme si tam nějaký peklíčko nebo nějakou zkušenost, kterou třeba považujeme v tu chvíli za těžkou, tak stejně vím, že i když z toho potom nakonec vylezeme a podíváme se na to tím správným pohledem, to znamená, co mi tato zkušenost vlastně nabídla, nebo co mi dala, no tak je vždycky v podstatě šance, že tu zkušenost můžeme jako uchopit a velmi dobře využít pro svůj růst, pro svoje vědomí, pro nějaký svůj pocit, dejme tomu, posunu a poznání v tom životě. Takže jako vlastně nic není špatně, nic nemůže být špatně. A proto i vlastně nemá cenu, jako kdyby nějakým způsobem dopředu si promýšlet, jako jaký budou následující kroky, nebo jestli ten život jako mi dá to konkrétní, tu formu, kterou chci, anebo jestli o ní nakonec nepřijdu. Jo? Že prostě nemá cenu to nějakým způsobem kontrolovat a zaobírat se tím dopředu, protože my nikdy nevíme. Takže spíš jako s takovou jako otevřeností toho malého dítěte sledovat, co se děje, přijímat ty věci, pokud možno, pokud to už nějakým způsobem dokážeme, tak jak jsou. No a nechat se příjemně překvapovat, že jo, ono i to očekávání dělá svoje, když vlastně tam je přílišný jako zase v tom vědomí strach a kontrola o tu budoucnost. Jsou lidi, kteří žijou pro budoucnost, kteří mají jako hlavu dopředu a jsou neustále posedlí tím, co jako bude, takže pořád jako vydělávají ty prachy a pořád se za něčím ženou, za nějakou vizí třeba úspěchu, jo, anebo já nevím, investujou prostě do toho partnerského vztahu, aby se jim nikdy jako nerozpadl, že jako kdyby nežijou tou přítomností, ale neustále se snaží kontrolovat a zajišťovat si ten svůj osud, aby měli pocit, že jako by jsou bezpečí, jo, a právě těmhle lidem se nejčastěji dějí ty věci, že je to zastaví, anebo se jim něco prostě ukáže, že takhle touhle cestou ne, protože
čím víc se snažíme, aby ten život byl předvídatelný, tak tím víc on nám ukazuje, že je absolutně nepředvídatelný. A že prostě jedině setkání s temnotou a s neznámem a s nicotou je něco, co nás může jako trvale opravdu přivést do toho klidu. Protože v té nicotě tam nejsou žádný jistoty, tam nemá žádný kanály, jak si zjistit, jako, co přesně tě čeká. Jo? Tam se můžeš jedině odevzdat. A to odevzdání prostě spočívá v tom, že se naučíš asi čelit i těm výzvám a těm překážkám a že se naučíš jako kdyby zpracovávat ke svým prospěchu a obracet je pro svoje dobro. A z toho vlastně člověk nabývá postupně jakýsi pocit důvěry. Že ty zkušenosti jako vlastně konzumuješ, ty je jako bereš jako potravu a z nich vlastně získáváš určitý druh energie, která tě potom jako plní ten tvůj vnitřní prostor právě tím klidem a tou důvěrou, že prostě máš na to všechny dispozice a nástroje, aby si vlastně ty životní výzvy zvládnul a překonal. No, ale to se děje právě tou praxí, tou zkušeností. Já když o tom jako přemýšlím, mě napadá, jestli pro někoho, protože u někoho to normálně pořád funguje, ale já částečně cítím vlastně jako z vlastní zkušeností rozpad takového toho konceptu, že když chceš něco dosáhnout, tak si to musíš vizualizovat, představovat, vlastně to jako vědomě tvořit právě skrz to ego, že to je ten způsob, kterým toho dosáhneš. Já mám pocit třeba v mém životě, že pokud bych si dal nějaký plán, že chci něčeho dosáhnout, opravdu jako vnitřně, tak já bych musel sám sebe přesvědčit, že toho nikdy nedosáhnu. A pak bych to vlastně vytvořil, protože ten vesmír by mě ukázal, tak tady máš to, co se nikdy nestane. Protože poslední dobou mi ten život opravdu takhle jako funguje. Jo, že skutečně jako reaguje na to, co by mě opravdu nikdy nenapadlo. Jo, já bych si řekl, hele, tak tento rok půjdu, já nevím, doprava. Jo, a celý rok mě táhne doleva. Jo, pak bych si řekl, tak příští rok, protože levá byla super, půjdu doleva. A zase by mě celý rok táhnul doprava. Jo, že to je takový, jako, jak když má člověk, buď tvoří z vědomí, anebo tvoří z nevědomí. Jo, když to máš tu hloubku, že spíš opravdu tvoříš z toho nevědomí, takový to, co by tě vlastně jako nikdy nenapadlo. A to se spíš určitě jako realizuje. Jo, i to je určitě, je to pravda. A já mám zase takovou zkušenost, že já třeba pracuji s klientama, kteří si neumí představit, co by jako konkrétně chtěli. Jak by to jejich štěstí mělo vypadat, jo? Protože oni třeba zažili jenom nějaký, dejme tomu, nefunkční vztahy a nějaký situace prostě v obtíži, kdy byli v roli oběti dlouhodobě a teď chodí do té práce, která je nebaví. A teď prostě ten člověk za mnou přijde a řekne, tyjo, ale já vlastně jako nevím, co chci. Jo? A v tomhle případě, když ten člověk jakoby neví, vůbec nemá představu, jak by to mohlo vypadat, jak by to mohl prožívat, jak to jako vůbec ta skutečnost by mohla být zažívána, tak tam je dobrý použít tu mysl a určitým způsobem v tom člověku jako vytvarovat nějakou představu, sformovat určitou jako energetickou, dejme tomu strukturu, ve které ten člověk jako najde tu nádobu pro tu svoji vizi, pro tu svoji energii. A prostě to jsou lidi, kteří fakt neví, co chcou a neumí to ego jako správným způsobem využít, nebo tu mysl jako nástroj. A tam my děláme takový jako pomocí různých tvarovacích otázek, prostě dospíváme k určitému výsledku, že ten člověk nakonec, díky tomu, že si klade ty správné otázky a formuje si to v té mysli, tak si dokáže vlastně i naladit na tu konečnou energii toho, jak se bude cítit, až třeba, jo, já nevím, nebo jak vlastně, jak by to jeho štěstí mohlo vypadat. Tak ten člověk napřed si, dejme tomu, určí, že já nevím, touží mít práci snů, jo, a teď my se na to díváme z toho pohledu. Dobře, a co to vlastně pro tebe znamená, ta práce snů? On si to zadefinuje. Pak řekne, jak se u toho, jak by se u ní cítil, jo, i co tam třeba vidí. A teď není to o tom, že on musí chtít jako konkrétní práci, že řekne tak, já budu dělat prostě jenom zdravotní sestru a z toho mi poplyne hojnost, ale třeba si řekne, ne, vidím tam pracoviště a jak ty lidi se spolu vesele baví, je tam humor, je tam lehkost, můžu si odejít na oběd, kdy chci, jo.
potom třeba co slyší, jako jak, jaký vlastně zpětný vazby mu dává jeho okolí. Jo, vlastně zazní tam pár vět, který by třeba mohl uslyšet. Potom si představí ty překážky, které mu v tom brání. Proč to nemůže mít hned? Co je vlastně, proč on se tam nepustí tady do té realizace, vlastně manifestace té své představy. No a další body, jo, třeba jak může požádat koho o pomoc, jo, a tak dál. Prostě spoustu otázek kolem toho tématu, až ten člověk si to v té hlavě nějakým způsobem jakoby vytvaruje a potom tam zároveň i pošle ten pocit, jak by se chtěl cítit, vlastně si to jakoby představí a pak už to nechá jít. A ono v tom mozku se vlastně spojí nějaká nová dráha a on tím pádem, že se s tou energií takhle obeznámil, jak vizuálně, tak pocitově, tak třeba i sluchově, tak jemu se tam vytvoří ta představa, jako kdyby byla reálná. Že už jakoby ta mysl to zná a že už ví, do čeho jde, takže už může tvořit. Jo? A potom jsou zase lidi, kteří vlastně mají ty přesně konkrétní představy. Jak by to mělo být, kolik by tam měl mít peněz, kdo bude jeho šéf, jak to bude mít daleko z práce, jaký auto dostane a tak dál. A tam už je to ego, jo? Tam právě ten člověk, to je úplně opačný případ. Ten jako přesně ví, co chce, ale v podstatě neví to, co ve skutečnosti potřebuje. A tam by se to mělo rušit, tyhle představy. Tam by ten člověk měl trošku ubrat na těch ambicích a říct si, tak hlavně jak se tam budu cítit. Jo? A prostě představit si ten pocit toho naplnění a pustit tyhle nějaký osobní vlastně vklady do toho, který ale pocházejí z té pokřivené reality, z toho, že on to chce za každou cenu a přesně takhle, protože prostě nemá tu důvěru. Nemá tu důvěru, že to přijde tím vesmírem různýma cestičkama. My nikdy nevíme, jaký ten vesmír jako má, jaký má schopnosti nám to zmanifestovat. A on zná miliony cest, že jo? Ten život je prostě geniální, takže on nám to může takhle zmanifestovat cestou, kterou my vůbec nečekáme. Takže když my jakoby si přejeme třeba hojnost a máme tam daný, přijde to přesně tady tou cestou, já tady budu investovat, tady si budu ukládat peníze a ono mi to bude prostě vynášet, jo? A je to vlastně můj jediný zdroj, na který já se zaměřím a budu trvat na tom, že tudy mi ta hojnost poteče. Tak častokrát se právě stává, že přesně tahle jako forma selže. Že tak to nemá být. Že opravdu člověk by se měl jako otevřít všem možnostem, jak k němu ten daný princip prostě přijde a měl by si tak nějak jako uvolnit do té důvěry, že má všechny ty zdroje vlastně v sobě, protože když jsem já spojená s tím božským principem, no tak to je ten tvůrčí princip. A vlastně moje mysl má velmi omezenou strukturu a omezené myšlenky a schopnost vlastně realizovat ty konkrétní věci jenom na základě vlastních zkušeností, dejme tomu z tohoto života. A to je strašně málo, protože těch způsobů jsou miliony, jak se to dá zrealizovat. A my, když budeme trvat na tom, že ta forma musí být jedině taková, tak se strašně omezujeme a vlastně nedovolujeme tomu životu být těmi skutečnými tvůrci. Protože my netvoříme z té mysli, z toho ega. My tvoříme tím, že si dovolíme tu energii nechat skrze sebe proudit a nějakým způsobem jako se, dejme tomu, naladíme na ten svůj proud, na tu flow a vlastně necháme ten život, aby se projevoval skrze nás. Jo? A s tím, že samozřejmě, když přijde hluboký impuls k tomu, že mám udělat nějaký činy, a já jsem spojená s tím životem a poslouchám tu intuici, tak já jdu do té akce a udělám to. A stoupnu si tam na to místo a řeknu, jo, tady tohle teďka, tady šéfuju a zařídím a udělám a je to všechno v pořádku. Jo, pokud to vychází z toho nitra, tak my jsme tvůrci i v tom konání samozřejmě. Jak může člověk rozpoznat právě, jestli to vychází z toho nitra? To je taková vždycky záludná otázka. Případně, jak může člověk, nebo co bys doporučila člověku, který na sobě pracuje, vytváří nějaký prostor třeba nebo něco, co by v tom životě chtěl zažívat a ten život mu ukazuje třeba jakoby pravý opak, že by tudy neměl právě jít. Jo, jak rozpoznat to překonání a jak rozpoznat to přijmutí a otevření se tomu novému třeba?
No tam zase musíš mít důvěru, že to prostě dokážeš rozpoznat. A ono to nějakou dobu trvá. Jsou to zase ty zkušenosti, jo. Ono to je o tom, že ty třeba se dejme tomu, začneš nějakým způsobem jako nořit sám do sebe po nějakým dlouhým období, kdy člověk jako jedná skrze ty automatizmy a je prostě mechanický v tom životě, zjistí, že ho to nebaví a najednou si začne klást ty otázky, jako tak, co bych vlastně chtěla a co pro to můžu udělat a jak by to teda mělo vypadat, co ten můj život, jo. A to je fakt postupný proces. To se prostě člověk učí, ale může si říct, dobře, tak já jsem otevřená tomu se to naučit, abych to rozpoznala. Mně to trvalo několik let, než ta intuice jakoby byla tak přesná, že dneska už mě to jako kdyby vede samo téměř vždy. Jo? A zase, i když se spleteme, nebo dejme tomu, neposlechneme ten impuls, tak je to jenom proto, aby jsme si zažili tu zkušenost, aby jsme to příště uměli líp. Takže vlastně chyba neexistuje. My se nemůžeme splést, jo? Prostě ten kompas se neustále cizeluje, to se celý pořád jako zaostřuje, vlastně ty hrany se brousí a člověk nejdřív tápe, nejdřív zkouší, nejdřív prostě namátkou, 10krát upadne, 100krát se splete a je to úplně v pořádku, protože my se učíme skrz chyby. To není o tom, že teďka jako tak a teď jak mám poslechnout ten proud, aby to bylo už ono, jo? Nejde to takhle. Prostě je to pořád zkušenost, která neustále se musí opakovat a jak se říká, prostě to opakování dělá mistra. Jedině takhle. Jo? A zároveň prostě je tam důležitý právě netrestat se za to, když někde upadnu, nebo se spletu, nebo v něčem zůstanu dlouho. Je to i to je vlastně důležitý si zažívat. Jo? Takže neexistuje na to podle mě jednoznačná odpověď, ale jak říká Jirka Ledvinka, můžu si to teda nechat ukázat. Ať se mi to ukáže, kdy to je z toho nitra a kdy ne. I tak to jde, jo? Když už si věřím natolik, že se mi to ukáže a mám tu důvěru, tak se mi to určitě ukáže. Otázka je, jestli si důvěřuju natolik, že to zase rozpoznám, když se mi to ukáže. Ale to je otázka cviku. Já bych tam vyzdvihnul, co si vlastně odpovídala hned úplně zprvu na tu otázku a to je to, že vlastně člověk tomu nejdřív musí jako uvěřit, že jo, že to tak vlastně jakoby má, jo, jinak se to nemůže stát pochopitelně, když tomu nebude věřit, anebo to bude trvat šíleně dlouho, než sám sebe vlastně jakoby přesvědčí tou zkušeností, tou skutečností, že to vlastně jde. Já bych možná na chvilinku odbočil od toho tématu, na první pohled se ho tak bude jevit, ale určitě to s tím vlastně nějakým způsobem zapekli ty body asi souviset. A jak ty třeba sleduješ vlastně jakoby dění kolem tebe, z tvý vlastní praxe? Do jaký míry seš třeba nadšená nebo frustrovaná z nějakých změn třeba ve společnosti, ať už nějakých politických, ať už nějaký způsob zdravotnictví, školství, víš, tak jako všeobecně, do jaký míry, když člověk to začne zkoumat, tak do většiny případů ho to prostě začne štvát. Jo, si řekne, tohle je úplně v obráceně, tamhle prostě jsou zneužívaní lidi, média lžou, politici kradou, zdravotníci se pakujou, prostě všude samý podvodník, hajzlům všechno prochází prostě, tady slušní normální lidi prostě dřou bídu z nouzí, nemají co do pusy skoro, tyjo, a hajzlové je furt jako okrádají. Jak ty koukáš na tohle, co lidi by toužili, aby se právě rozpadlo vlastně a že to by byla zase ta cesta k tomu štěstí? Hele, Jardo, já jako já vím, že je to na ruby a vím to už 30 let. Takže pro mě to není jako žádná novinka, že systém se hroutí, že tady nic nefunguje. Já jsem to věděla vždycky, já jsem vždycky žila na pokraji společnosti. Jo, byla jsem ten bezdomovec, byla jsem ten prostě pankáč, který jako neustále nějakým způsobem zpočátku rebeloval proti tomu systému, protože pro mě to bylo neúnosné už tehdy. Já jsem se prostě narodila tak jako pravděpodobně přecitlivělá a zraněná, že jsem nedokázala v tom nikdy žít. To znamená, pro mě to vždycky byla jako jenom otázka toho, jak já můžu v tomhle systému fungovat. Jak já si tady můžu najít to svoje místo tak, aby mě to neobtěžovalo. Takže mě to vlastně po těch letech zkušeností a zkoumání už vůbec neobtěžuje, ba naopak. Já se někdy jako raduju, jak to jde rychle, rychle dolů. A to jako s veškerou jako úctou a
a soucitem vůči lidem, kterým se dějou různé věci a chápu, že prostě můžou mít jako problémy zdravotní nebo jim umírají blízcí lidé a je to jako samozřejmě z lidského hlediska je to neštěstí. Já to naprosto chápu. Jenomže já už jsem tak jako vlastně spojená s tím, že ta duše je nesmrtelná. Že vím, že se nám prakticky jako nemůže nic špatného stát nikomu. Že jako já, i když přijdu o život, tak vlastně jako co se stane? Překliknu do nějaké jiné reality. Jo? A když moji blízci přijdou o život, no tak budu smutná, budu plakat, bude mě to mrzet, určitě. Ale na druhou stranu vím po všech těch zkušenostech, že i vlastně každá ztráta přináší hlubokou očistu a možnost introspekce a možnost se jakoby přehodnotit, přenastavit ten svůj systém. To znamená, já se raduju z čehokoliv, co se hroutí. Opravdu jako vnitřně mám ten pocit té radosti a vidím, že jako právě čím dál víc lidí na to přichází, že takhle to nefunguje a z toho já mám radost. Jo, ne z toho, že někdo je nešťastný a prostě tamhle pláče nebo umírá. Tyjo. To mě samozřejmě taky jako člověka mrzí a taky bych radši žila ve společnosti, kde jsme všichni vysmátí a nádherná zelená a všechno jako funguje, je to cool, že? Ale my tady nejsme prostě na obláčku. My tady jsme prostě v době nějaké jako hluboké transformace a to je potřeba si uvědomit, že tady jsme proto, aby jsme jako prošli tou změnou, tou vnitřní proměnou, aby se naše duše prostě očistila. A to je jako ten pád věže, jo, z té tarotové karty. Prostě hroutí se všechny jistoty, hroutí se všechny falešní ideály, padají všechny masky, vlastně strachy, kostlivci, prostě ze skříní, vylízá je všechno na povrch, jo, jsme prostě v bažině a jsme v době chaosu, kdy opravdu, ale ten chaos vlastně vždycky je předchůdcem toho nastolení nového řádu, který už může být ve větší harmonii. No a my jsme teďka prostě součástí toho pádu a za mě jediné, co se dá dělat, je opravdu jako držet si ten svůj prostor vnitřní, to svoje světlo, nebo dejme tomu to svoje směřování k lásce. Protože v podstatě je to o určitém druhu odevzdání se těm věcem, prostě tak, jak jsou, přijetí té reality, tak, jak je. A potom vlastně skrz i to, že se všechno hroutí, že lidi třeba jsou nervózní, nebo mají strach, nebo nadávají, nebo prostě vypadá to jako chaos na první pohled. Ale to opravdu jenom vypadá. Protože já si ve skutečnosti myslím, že celý ten Matrix je jenom jako v lidské mysli. Že to se tak jenom zdá té naší mysli, těm našim jistotám, těm konstruktům, tomu, jak my lpíme na tom, jak by to mělo být a co chceme. Ale když se jako díváme srdcem na ten svět a máme tam ten soucit nebo to přijetí prostě těch věcí tak, jak jsou a necháváme promlouvat ten život, tak já ve svém světě potkávám samý krásný bytosti. Jako já se nesetkávám s nějakým násilím na ulici nebo s tím, že by na mě někdo pokřikoval nebo že by mi někdo mával prostě nějakýma vlajkama před nosem nebo mi cpal roušky. Jako. Já se s tím nesetkávám osobně vůbec. Já když potkám lidi, tak prostě je to většinou milý setkání. Víš? Někde. A tomu já říkám ten reálný život. To, že tady něco jakoby se děje a je tady ten hurikán a prostě ty věci, dejme tomu, tak, jak fungovaly dřív, už nefungují, je zase jenom nějaký jako obraz toho vnitřního soudce, který prostě k tomu má nějaký komentáře a myslí si, že to je dobře nebo že to je špatně. A co my víme, jako jo, ve skutečnosti? Já jsem si vybavil jeden příběh, paní, která přebíhala přes silnici, taková hodně jakoby pracovně vytížená a srazilo jí auto. A údajně na tu otázku, co jí proběhlo v tu chvíli tou hlavou, když do ní narazilo to auto, v rámci té jako destrukce fyzické, že to opravdu přelámalo nohy a takhle, tak pro jí proběhla hlavou konečně změna a obrovská úleva. Protože věděla, že už nemůže pokračovat tímhle způsobem a že najednou má vlastně adekvátní výmluvu na to nepokračovat v tom způsobu života, jako pokračovala, protože nemůže, protože prostě teď bude ve špitále nějakou dobu prostě se léčit. Jo, že vlastně to udělá ten život za nás. A
Co se týká té destrukce, já jsem tohle možná sdílel asi kdysi dávno, možná v nějakém vysílání nebo takhle, ale připomnělo mi to vlastně to, jak jsi hovořil, jak se mi to vrátilo ve vzpomínce, jako ten obraz vlastně, když jsem tohle prožíval a mě mohlo být asi 14 let, 13, 14 plus minus si myslím a byl jsem na nějaký party, ne? A ta party probíhala vlastně jakoby na skládce, jo, to dřív jako takový ty antropologový technaři, opravdu jako vlastně, to vím, bylo no. To nejvíc cool místo, jo, takže to bylo na Chuchelský skládce. A já si pamatuju, že jsem tam začal normálně v tom změněném stavu vědomí, pochopitelně, pozorovat ty lidi, jak oni chodili v řadách za sebou, ale chodili po čtyřech, jak psi, jo, prostě jeden člověk prostě chodil po čtyřech, jak pes, za ním další, jak v takových vláčkách vlastně. A takhle chodili a trhali trávu, jo. Jenom chodili prostě takhle po čtyřech a vždycky rvali trávu a zase šli dál. Jako by to v úvozovkách racionálně zhlížející člověk viděl, jako když tam prostě všichni začnou spontánně něco hledat, jo, ale najednou vlastně, jako kolektivně. A já si pamatuju to, co se mi honilo v té hlavě, jo. To pro mě bylo zajímavé, protože jsem tam seděl a říkal jsem, no a je to tady, já to věděl, svět se zbláznil. Jo, protože jsem pozoroval lidi, kteří dělají něco naprosto iracionálního, prostě jako, tam k tomu nebyl žádný důvod, aby to všichni prostě dělali, jako škubali trávu prostě, chodili tam po čtyřech, nic neříkali, no prostě trhali trávu a chodili tam takhle v kruzích a to tak říkám, ty brďo. Ale zajímavý bylo, když nad tím přemýšlím, jak si říkám, já jsem to věděl, někde podvědomě už, že něco takového nastane, protože jsem říkal, je to tady, já si to úplně pamatuju živě, už je to tady. Jo, i takový to, já to věděl, já si fakt pamatuju, jak jsem používal tyhle slova, i jsem to říkal nahlas, jo, těm ostatním, jako, je to, ty na mě koukali samozřejmě jak na blázna. Je dost možný, že v tu chvíli samozřejmě se nezbláznil svět, ale zbláznil jsem se já. Pravděpodobně. Otázkou ale zůstává, do jaký míry vlastně člověk, když se zblázní, tak se on se nezblázní, on začne vidět jenom situaci v tom světě takovou, jaká je. Začne vidět to bezduchý chování vlastně jakoby těch lidí. Začne si uvědomovat vlastně jakoby tu nesmyslnost většiny lidských životů, který tady žijou, jak programy v podstatě, jako lidi bez duše, takový jako prázdný schránky, jenom právě na nějaký programy. Tyjo. Jo, že do jaký míry, ano, jasně, jsem se zbláznil, na druhou míru nezačal jsem vůbec poprvé tehdy vidět vlastně svět takový, jaký ve skutečnosti je. Jo, v té jeho fakt té hrubé formě, té hloubky prostě, tady vidíš přesně, jak tady všichni lezou po čtyřech, před někým se klanějí, něco věčně hledají, stejně to nemůžou najít, ani o tom nevědějí, že to dělají, nejsou svobodní a ty to pozoruješ a co si říkáš, jako ty vole, svět se zbláznil, nebo já se zbláznil, to je vlastně jako jedno. Jo, přesně na situaci, jak probíhá to spirituální probuzení, ta představa, jak ten člověk medituje v lese a skutečnost, nejsem blázen, pomoc. No, jo, že mi to jenom připomnělo a zajímavý pro mě bylo, že už tam pravděpodobně nějaký takovýhle pozorování, ale do té doby jsem to ve vědomí neměl, už probíhalo, protože přišlo očekávané, ale o čem jsem vůbec nevěděl v tom vědomí, že něco takového nastane. Proto jsem opakoval, já to věděl a už je to tady. Já jsem to vlastně čekal, jako by to bylo připravené, jako by to naplnilo to očekávání, sice v té nejhorší možné formě, ale jako by mi to potvrdilo něco, co už jsem pravděpodobně někde v minulosti nebo hluboko uvnitř sebe jako by měl, nebo tušil, nebo jestli jsem s tím sem přišel, těžko říct. Jasně, ale tak jako na tripu víš všechno, že jo? Jo, dobrá party, jo. Ale jako nedoporučuji zkoumat svět tímhle způsobem, je to fakt jako o hubu. Může být, no. Ale si tohle fakt pamatuju, že teď mě prostě překvapilo ta jistota toho, že to vlastně jako nastalo. Jo? To, že jsem nebyl překvapený, mě vlastně nejvíc překvapilo. Jakože ty, takový to naplní. Něco jako když člověk zjistí, který třeba miluje celý život pohádky a kouká třeba na Harryho Pottera a na tyhle věci, že magie nebo kouzla existují. Že jsou prostě tyhle věci, o kterých jsme možná bájili jako ty děti, jak by se nám líbilo prostě mávnout proutkem a něco jako mít. Že ten život fakt takhle funguje. Jo, a možná čím je to víc takový jako úsměvný nebo nesmyslný nebo pro druhý trapný a dětinský, tím víc to bývá skutečný. Jakoby to schválně ten systém v rámci nějakého toho mytotetý iluze zabalil do těch jako nejneuvěřitelnějších vlastně jakoby hávů, aby právě možná to nebylo fakt přístupný úplně pro každýho. Jo, aby většina lidí řekla, no tak to už je trošku moc, ne? Jako, jo, věříš na pohádky? Jo, tyhle věci, no jasně, že věřím na pohádky. Jako, jít se podívej na ty sdělení v nich. Jako, na co jinýho bys chtěla věřit? Jako, máš ty nejzásadnější informace, když vezmu takovýhle. Jo, takový ten pocit toho, já to věděl, jako, já to někde jsem to uvnitř sebe, buď se naplní ta touha, že to člověk vytvoří, anebo to tam skutečně bylo.
a ten systém nás jenom odnaučil prostě v něco takového věřit nebo to vůbec jako vnímat a tím ve skutečnosti nás dostal vlastně v úvozovkách do pasti nebo nás dostal, my jsme se do ní dostali sami, že? Já třeba jsem to nikdy nepřestala jako vnímat a vidět, takový ty obličeje v těch skalách, jo, takový ty, jako tu živoucí energii kolem těch stromů, že oni jako mají taky i ty obličeje různě, to jsou takový ty bytosti, jak máš fakt v tom Harry Potterovi nebo v Pánu prstenů, jo, že oni opravdu jako ožívají a žijou si svůj vlastní život i ti duchové a tak. Mně to naopak, jako kdyby vždycky tohle poznání nebo i ten prožitek toho, jak jsem třeba i dlouho se vracela do té přírody a zůstávala tam i prostě třeba roky jako žít, obklopená prostě tou přírodou, tak mě to naopak právě nejvíc pomáhalo v tom přežít jakoby potom ty nástrahy toho Matrixu, jo, toho každodenního světa, že já jsem si to nikdy naštěstí nenechala tohle vzít a to je možná právě i tomu jako největší útočiště v tom životě, díky kterému jsem to všechno přežila, ten blázinec, jako jo, ty vzlety a pády, ty traumata, ty prostě různý situace, do kterých tě ten život vrhá, že jsem pořád jako utíkala do toho světa fantazie, do toho světa, jako do toho vnitřního duchovního světa, k těm stromům, k těm skalám, k té řece, k tomu nebi a tam jsem věděla, že je vlastně ten duch, který tě vždycky jako podrží a vlastně ukáže ti ten prostor, tohle je tvoje skutečný doma. To je to, co se jako nikdy nezmění. Jo? To je to, co tady máš jako jedinou jistotu, že prostě tady jako existuje na té zemi. Od pradávna to tady vždycky bylo a vždycky to tady pro tebe bude. A ty, pokud chceš, tak máš možnost se s tímhle spojovat a vlastně ty síly té země a různě ti duchové těch míst a i vlastně ta božská energie toho čistého zdroje tě vždycky nasytí, vždycky ti dá pocit bezpečí, vždycky tě ukotví v tom, kdo skutečně seš a ty tam jako nadobydeš té jistoty, že vlastně ty a ten celek jste jako propojení. A tady tyhle vlastně skutečnosti ve mně vždycky jako posilovaly tu důvěru, že potom s tímto vědomím, že jsem součástí všech těch živlů a té planety a toho božství, že já můžu vstupovat potom do interakce s lidma, který pro mě jako pro traumatizovanou osobu byli jako velice, velice náročný a těžký a nedůvěřovala jsem lidem dlouho. Tak vlastně díky tady tomuhle scelování a vracení k té podstatě jsem se naučila postupem času i vlastně jako vidět i v těch lidech toho ducha, vidět i v těch lidech tu přírodu, vidět i v nich, i když byli různě prostě dejme tomu ve svých projekcích a různě postižení nebo nějak jako psychicky, dejme tomu prostě někde jinde než já, tak vlastně i to mi dodalo jako kuráž vlastně k těm lidem přistupovat jinak. Jo? Že už jsem v nich neviděla jenom ty bezduchý monstra, který prostě konzumujou tady nějaký naučený prostě způsob života, ale že i každý ten člověk má prostě tu esenci. Má, i když oni neví. Má prostě v sobě toho ducha, toho Boha. A každý člověk, který ke mně přichází s čímkoliv, tak mi nese nějakou zprávu. Prostě. Od toho Boha. Od toho vesmíru, nebo jak si to pojmenujeme. Od toho světa. A prostě veškeré interakce jsou tady pro moje dobro. A když já zažívám, dejme tomu zkušenost, že mě někdo zmlátil, jo, nebo prostě byl na mě hrubej nějakým způsobem, tak já jsem i po čase přišla na to, že ten člověk mi jenom jako zprostředkoval určitý typ energie, který já jsem v sobě potřebovala nějakým způsobem pocítit, protože byl ve mně tento typ energie. Dejme tomu ta agrese obrácená dovnitř, jo? A nebo touha po kontaktu. Vlastně veškerá agrese je jenom touha po kontaktu. Ten člověk není schopný se kontaktovat srdcem, není schopný se jakoby kontaktovat skrze lásku, no tak to dělá prostě tímto způsobem. Ale tam je taky hluboká touha po kontaktu. Takže vlastně za vším tím chováním, za vším tím matrixem, za všima těma maskama a jakoby pózama a dejme tomu tím konzumním způsobem života, je taky jako hluboká touha po nějakým spojení.
Jo, akorát ty lidi ještě neví, třeba neznají jiný způsob, jak se jako spojovat, nebo jak komunikovat, jak vytvářet prostě láskyplný prostor. Tohle je jejich způsob, jak se to učí. Jo? Zajímavý. Já jsem si vybavil právě nějaký ty bojový sporty, že tam toho kontaktu je poměrně hodně. No. A v některých sportech to máš s těma rukavicema, že jo, pak jsou ty bernacle organizace, kde už nemají ani ty rukavice, jo, že chtějí ten kontakt opravdu jako, že po něm to už je trošku víc, tak posouvají ty hranice vlastně. Vzpomněl jsem si zase na dvě věci. Jedna byla právě, když jsem byl na ceremonii s ayahuaskou. A tam ta transformace nebo jakoby ta práce zavedení toho šamana velice často probíhá jakoby v tom kruhu, kde jste vlastně všichni a doporučuje se ten kruh jako neopouštět, jo? I když tam prožíváte hrozný věc, jak vlastně neutíkat, jako procházet tím. A já jsem tam ležel a už to byla taková ta fáze, jako kdy to takhle, když se na to koukám zpětně, tak můžu říct, to nejhorší jsem měl za sebou. V tu chvíli jsem to nevěděl, jo? Furt jsem byl prostě v nějaký šíleným prostě stavu, úplně pekle. Ale přesto vyhrála moje závislost na cigaretách. Říkám, si potřebuji dát prostě cigáro. Tak jsem vylez z toho prostoru, že si prostě zapálím cigaretu, vylez jsem ven a to mě krásně dohnalo to očekávání, protože jsem očekával, že ty nejhlubší věci, a ano, takový ty nejhrubší, dejme tomu, byly v tom kruhu. Ale to nejhezčí, co jsem na této ceremonii zažil a že toho bylo poskromnu, ale o to bylo intenzivnější, bylo právě, když jsem ten kruh opustil, a byl jsem sám, vylez jsem z toho prostoru ven, zapál jsem si tu cigaretu, nějak to jsem tak jako byl schopen vůbec nějakého pohybu nebo tohle. A podíval jsem se takhle jako nahoru a viděl jsem ten les. A viděl jsem tam prostě kolem sebe všude tu přírodu. A normálně úplně spontánně jsem fakt jako kleknul s úctou prostě před tím. A dlouho jsem brečel, ale jako tím očiskujícím pláčem toho, jak je možný, že jsem se dopustil sám na sobě tý hrůzy, že jsem si dovolil zapomenout na to, jak jsme propojeni s něčím takhle monumentálním, jako je ta příroda samotná, že přesně tam opět byly ty obličeje, jo, ale už mě nechtěli sežrat nebo podobně, ale jenom říkám, ty vole. A navíc tam bylo ještě to uvědomění, že git je to ve mně, jo, to jsem já jsem koukal na tu svoji vnitřní sílu a úplně jsem žasnul, ještě navíc jako to, že se jmenuju ten zelený les, prostě jako to ve mně najednou vyvolávalo ty propojitosti, říkám, ty brďo, jako jak jinak by to ten vesmír měl ještě ukazovat, jako dvojitý zemský znamení, Grindwald se prostě jmenuješ, ještě Jaroslav, ty jako jak víc, ještě tě s tou zemí propojit, jako symbolicky. Což bylo teda naprosto fantastický, jo. Takže to jsem fakt jako koukal, to teda pro mě, že člověk právě čekal, ty největší změny budou tam a ta největší změna pro mě jakoby v tom prožitku tady toho nádherného, když nepočítám, jak člověk lítá vesmírama a ví, že nic neexistuje a je božství. To nebylo ono jako tohle, jako fakt se podívat sám do sebe, do svých vnitřní síly. A líbí se mi to, že to je třeba, já nevím, 10, 12 let, co bude víc, po téhle situaci, kterou jsem zmínil vlastně předtím. Protože tam pochopitelně se pravděpodobně neměnil ten svět kolem mě. Jo? Já jsem si uvědomil tu svoji bezduchost, kterou mi odzrcadili ty lidi. Já jsem začal vnímat už ve 13 letech pravděpodobně, nebo 14, moji nesmyslnost existence, jak já se tady lopotím pořád za něčím, něco hledám, furt něco zkoumám, vlastně se chovám jak blázen. Jo? A díky tomu jsem se vlastně jako zbláznil, že proto jsem tu šílenství viděl vlastně kolem sebe, protože já jsem nahlídl do svého nitra a tam viděl tu prázdnotu, tam viděl tu prázdnou nádobu, ty plnou nějakých jenom programů a domněnek. A tady jsem měl možnost to pozorovat venku, že jo. Bohužel, nebo bohu dík, zase bych neměl ty zkušenosti, co mám dneska, že jo. Tam v tu chvíli nepřišel někdo a nevysvětlil mi princip zrcadlení, jakože to, co pozoruju, se mnou nemá až to tolik jako společného v tom, že je to na mě interakce, ale že to vytvářím, jakože to je nějaký model nebo nějaká zkušenost, kterou se dá skvěle pracovat, pokud ji člověk správně jakoby uchopí. A byl by to jako velký dár. No, ale zase říkám, těch zkušeností díky tomu naběhlo větší množství za těch 13 let následných. A bylo to zajímavé. No. To jo, to znám velice dobře. Mám tuhle zkušenost opakovaně a můžu ti říct, že to je fakt jako největší mystérium a největší síla. Jako vidět tu sílu té přírody v té její plnosti a v tom, co prostě běžně fakt nosíme filtry a nevnímáme tu krásu tolik, ale to je tak mocný, to je taková nádherná energie, že opravdu tě to úplně pohltí a jak říkáš, dostane na kolena. No.
No, ale jako dost, a to nebylo jako klekni před mou silou, jako to bylo wow. Já jako. Vím, no jasně, to je úcta. Doslova jsem se, já jsem se fakt cítil ten rytíř, jako pasovaný prostě na něco, který fakt spontánně poklekl na to jedno kolo. Já tam fakt takhle klečel a jenom čuměl prostě. Jo, ani to nebylo takový to, tak teď udělám to gesto, tady se budu něčemu klanit. Ne, to bylo úplně spontánní, naprosto úplně přirozený. A možná přesně jako tam někde uvnitř mě, jako jsem si uvědomil, že z principu jsem vlastně jako duchovní člověk. Ať se, ať jezdím po nějakých věcech, dělám něco, nebo to na tom vlastně vůbec nezáleží, jo. Co jsem přečet, s kým jsem se bavil, kolik konzultací jsem prošel a čím vším jsem se vyčistil a tady to. To vlastně všechno bylo úplně jako takový vtipný zpestření toho života, ale vlastně jako jenom jsem se přibližoval k něčemu, co jsem uvnitř sebe vlastně jako vždycky měl. A jsem dokonce přesvědčený, že to dost pravděpodobně tam fakt má každý. Jo, jenom ta trinitá cesta k tomu, prostě se k tomu zase jako doskotačit, dotrmácet a jako uvědomit si to. No, teď jako to jsou naši skuteční rodiče, že jo, ty živly vlastně, jo, ten otec a ta matka, to, z toho my pocházíme ve skutečnosti. To je náš původ, to je náš domov a každý, kdo se někdy dotkne nějaké té hlubší podstaty, tak si myslím, že si tohle jako moc dobře uvědomuje. Napadá ti nějakým způsobem, jak vlastně třeba kultivovat to vědomí? Já jsem o tom přemýšlel, myslím, že včera nebo předevčera, myslím, právě s tréninkoutem, tak jsem tak jako rozjímal nad tím, jak vlastně pomoc člověku, který by, dejme tomu, byl na začátku té cesty, aby posiloval ne to ego, ne to sebevědomí, takový to povrchní, ale opravdu to hluboký vědomí, právě toho propojení s tou jednotou, ten přítomný okamžik a nějaký tyhle jako věci. Myslíš, že by dávalo smysl to posilovat tím, že vlastně o tom člověk přemýšlí, že na to vlastně myslí, že si to v podstatě neustále připomíná, něco, co je vlastně jako skutečný, klidně i v rámci nějakých afirmací. Já když jsem třeba o afirmacích mluvil, tak ty, kterými opravdu fungovaly a šly úplně jako fakt do hloubky, tak mám pocit, že fungovaly proto, že já jsem sám sobě nenahovořil nějakou lež, který jsem uvěřil, protože bude konstruktivnější pro můj život. Ale já jsem pochopil a vzpomněl jsem si na to, že to, co si afirmuju, je fakt. Je to pravda, kterou uvnitř sebe hluboko mám. Jo, třeba jsem, jaký jsem a mám se rád. Nebo jo, takový ty typické afirmace. Jasný, to fungovalo jasný. A bylo pro mě tak převratný, protože já jsem si uvědomil, že se rád opravdu mám. Jo, ať jsem to v tu chvíli nevěděl, já jsem se nenáviděl, ale když to opakovalo, nejenom mi došlo. Ne, jsem se začal mít, a došlo mně, že se mám rád. Jasně, že jo. Jako. Dokonce věřím, že jinak bych asi fakt nedržel pohromadě nějak ani jako fyziologicky. Tak jestli myslíš, že takovýhle jako připomínání si těch hlubokých věcí, právě to propojení s tou přírodou a takhle, jenom tím, že o tom člověk přemýšlí, nebo to pozoruje, nebo si to klidně i vsugerovává na nějakou dobu, by mohl být právě nějaký celkem jednoduchý způsob toho, jak sám na sobě vlastně jakoby pracovat a zvědomovat si tyhle pro nás třeba fakta nebo skutečnosti, pro někoho takový jako hezký slova, jo, co se tak jako pěkně poslouchají. Yeah, yeah. Když o tom takhle říkáte, tak jako cítím, že je, ale nežiju to, jenom cítím, že je mi to blízký třeba. Určitě pro někoho jo. Já si myslím, že jako co člověk to nástroj a vlastně znám lidi, kteří jsou třeba, dejme tomu, plní konceptů a afirmací a snahy a úsilí někam tu pozornost jako směřovat, abych jako teda rostl. A tam třeba vidím jakoby veliký odpor jako k tomu, co je zrovna teď přítomný. A tady těm lidem zrovna konkrétně bych to moc nedoporučovala, aby se dejme tomu, protože i to vnímám, to, jak se ptáš, je to takovej mužský způsob práce. Víš, jakoby muži mají rádi to jako zacílení, to znamená, jakoby ano, tady prostě teď potřebuju dosáhnout tady toho, tak tam nasměřuju tu pozornost, vytvořím si nějaký cíl a nějakou prostě cestu kterou, k tomu cíli, kterou nějak jako po těch bodech naplním. A to je super a určitě si myslím, že pro muže je to velmi jako důležitý, tohle kultivovat, tohle pěstovat, práce s pozorností, práce s myslí, s myšlenkama, překonávat emoce, jo, takový ten prostě, jako hodím si tam ten záměr a jdu za tím cílem. To je super. Někdy pro ženy to může být trošku jako komplikovanější v tom, že my jsme přece jenom víc jako emoční bytosti a my se jako často jakoby jsme plní těch různých jako poloh v sobě a když se je snažíme jako překonávat tím, že si dáme nějaký cíl, tak se vlastně jakoby dostáváme od sebe někam ven. A pro ženu to není úplně přirozená poloha, tenhle způsob práce. Myslím si, že pro ženu je spíš přirozenější jakoby naučit se přijímat
svoje pocity, emoce, rozpoložení, mysl, vlastně to, tak, jak to je. To znamená spíš se jako nořit do sebe a vzdávat se odporu a vlastně zbytečně se jako nevytrhávat z toho kontaktu s tím jako vnitřním prostředím, protože my se očišťujeme tím, že právě jako si dovolujeme prožívat ty svoje hlubiny a tam jako právě klesáme v tom vědomí někam dolů, noříme se do těch temnot a tam nacházíme svůj zdroj a potom vlastně zase ten duch jako vyletí směrem nahoru, takže jako rozšiřujeme svou kapacitu tímto způsobem, že se teda noříme do nějakých hloubek a určitě je fajn, aby i žena měla nějaký jako fokus na ten vnější svět, aby se o sebe uměla postarat, aby si uměla zadat třeba nějaký cíl a dopracovat se k němu, ale není to vždycky jako nutný, není to vždycky potřeba, jo, třeba k tomu, aby se ten člověk někam posunul, aby jako vyloženě o něčem přemýšlel nebo si říkal ty afirmace. Někdy je to opravdu jenom o tom, jakoby spočinout v tom, kde jsem. Ale je to různý a já se vždycky ptám toho člověka. A vlastně tím, že mu kladu různé otázky anebo ho nechám otevřeně hovořit, spontánní proud, tak ten člověk vlastně se vždycky sám dostane k té podstatě a vyleze z něho to, co, jako to, co by si přál, jo, anebo to, co by si nepřál, to, co třeba mu překáží v tom životě. Jo, ale myslím si, že každý má v sobě určitou touhu jako po tom nejhlubším vnitřním spojení sám se sebou s tím svým jako božským zdrojem. A každý k tomu i v určitým období potřebuje nějaký jiný nástroje. Ale vnímám i to, že když třeba na semináři o něčem mluvím, ať už třeba, dejme tomu, procházím teoreticky nějaký situace, anebo právě pojmenovávám tyhle věci, anebo pracuju jako s těma živlama, jo? Že prostě, dejme tomu, mluvím o živlu vody, o emocích, o její podstatě, o jejich kvalitách, tak vidím, že ano, i ti lidé, když se na toto pole napojí, na tohle informační pole, tak nasávají vlastně ty informace z toho, i z toho mluveného slova, z toho, že ty třeba mluvíš s nějakou energií, vnášíš tam tu esenci a ti lidi vlastně se můžou tím nechat inspirovat a potom si to v sobě znovu jako navodit ten pocit anebo to spojení s tím. Určitě si myslím, že jakoby těch způsobů té práce může být mnoho a i to, co ty říkáš, tak určitě funguje. Já jsem si zase zamyslel nad tím, že já jsem vyrůstal pravděpodobně s nějakým pocitem toho, já jsem měl i dlouho obavu jako dítě, jo, jestli třeba nebudu homosexuál nebo takhle, protože jsem se cítil právě, jak jsem citlivej a dělalo mi vždycky problém vlastně jako tu citlivost skrývat, protože jsem cítil, že jsem díky tomu vlastně jako zranitelný. I dlouho jsem byl vysloveně v těch ženských energiích, takový jako poddajný, takový jako vůbec jako jsem neměl nějak tu vůli a tyhle věci moc nešly. O to víc jsem to kompenzoval, že jsem si vlastně hrál na toho jakoby frajera, aby vlastně jako se to neprojevovalo. Ale i vzhledově jsem byl takový hodně jako jemný jako dítě, takový opravdu, mě říkali, že jsem jak z lunetiků, nebo jak víš, takový ty jako... Hezounek. Nevím, jestli hezounek, ale asi jo. Tak to mi přišlo takový jako zajímavý, že proto jsem i třeba zkoumal jakoby i s tou sexualitou, víš, nějaký jako různý zkoumání prostě s kamarádama v tom úplně raném věku, když ještě ty holky jako nebyly dostupný třeba nebo takhle. Tak jsme jako zkoumali, jestli vůbec to takhle jako nemusí být. A já jsem třeba si uvědomil teď právě, jakým způsobem vlastně jako žiju teď, jo. Že mě pořád nejde úplně ta mužská rovina, že mi to pořád nějak jako nesedí. Takový to konkrétní, já jsem viděl tu, nebo vidím ten tu vizi v tom, že jsem vlastně jako rybář, jo, jako ten muž, který jde na konkrétní místo, protože ví, že tam pravděpodobně budou nějaký konkrétní druhy ryb, on si na to vezme výbavu, na to si připraví návnadu, jo, na to ví, co na to navázat, já nevím, nejsem rybář, jo, se omlouvám, nějaký olůvko, nějakou, jako nějaký splávek, nebo na těžko, na lehko, jak to tam jako dělají, kolik vlasce, jak silnej a tohle, a jde konkrétně po té rybě, na kterou vlastně vysloveně čeká. A já jsem člověk, který jde někam, vůbec netuší, jestli tam nějaký ryby jsou, vezme poměrně širokou síť, hodí ji prostě tam a čeká. A pak vytáhne a uvidí, jestli tam něco je. Víš, že to vlastně není úplně ten mužský přístup. Že ten já myslím, že je. Já myslím, že je. Protože ty konkrétně víš, co chceš. Rybu. Ty víš, co chceš. No a to stačí. Je jednou jakou. Přesně. Ale to je nejlepší. To je právě jakoby
podle mě ten pozvednutý mužský princip, je už zapojující to božství, tu důvěru v to, že ti bude dána přesně ta ryba, která bude pro tebe a ty už nehledáš způsob jak. Protože když jakoby člověk příliš se zaobírá tím způsobem jak toho dosáhnout, tak v podstatě tam projevuje tu nedůvěru vůči tomu otci, Bohu. A v podstatě se na tom unaví. V podstatě se na tom vyčerpá, protože ta mysl hledá ten způsob, jak toho dosáhnout a není tam důvěra, že já potřebuju jenom vlastně dát ten záměr zacílit a nechat ty věci, ať se taky jako stanou. Jo? Tam právě nechávám jakoby zase i přístup i té ženské energie, i toho, že já vlastně tam dávám tu důvěru a dávám tam i, dejme tomu, ten dobrý pocit z toho, a i to, že vlastně věci se jako kdyby můžou dít, protože my nejsme tak na jakoby jednostranně nastavení, že muž dělá jenom tu mužskou roli čistě a žena jenom tu ženskou. My musíme ty protiklady v sobě taky pořád sjednocovat a používat oba ty principy. Protože kdybys byl jenom chlap a neměl tam žádný kontakt s tou vnitřní ženou, tak seš prostě, tak seš tvrdohlavej mačo, který jde přes mrtvoly a prostě všechno chce jenom po svým a byl bys totální egoista, agresivní. To jako není úplně právě jako asi cílem té mužské energie, spíš naučit se spolupracovat s tou ženskou, ale využívat pořád to, co je ti jako přirozený. Takže když ty máš chuť lovit, no tak prostě je to tvoje mužská přirozenost. Jo? Já třeba, dejme tomu, taky si občas jdu jako zalovit ryby, ale není to zase jakoby ten fokus na něco není úplně něco, co by jakoby, dejme tomu, mě definovalo nebo určovalo. Já si spíš tak jako plynu v tom životě a nechávám ty věci vyvstávat a nechávám je přicházet ke mně a pak si občas něco vyzobu, co se mně třeba líbí, si to tak zhodnotím, jo. Ale nemám tam jako primárně ten fokus na ten cíl, ale spíš tak jako otevřeně čekám, co mi ten život přinese s plnou důvěrou, že to bude to nejlepší. A já potom jednám, když je potřeba, ale nevyčerpávám se tím, že pořád něco zháním, zjišťuju jak, pořád chodím na ryby a kdo si, co si. Ta činnost a ta aktivita je pro mě jako příjemný zpestření toho života, že si tak jako můžu sem tam někam zaplout a něco si tam pořešit a pak se zase jako vrátím do té svojí vody a rozprostřu se a čekám, co ke mně přijde. Jo, tak to je třeba spíš jako víc ženský způsob jako fungování. Ale každý to může mít jinak. I v určitých fázích života je úplně v pořádku, že já jsem byla matka samoživitelka, no tak jsem musela ty věci trošičku, jako, nebo teda já pořád jsem, jo, ale už si tak vůbec nepřipadám. Já myslím, když jsem byla na mateřské, jsem měla malý miminko a byla jsem s ní sama, jo. Takže jsem byla i na mateřské, ale i jsem musela vlastně být ta živitelka rodiny a tam jsem si musela zorganizovat 3 práce, abych se nějakým způsobem jako a ještě starala o to nemluvně. Takže tam bylo hodně té organizace a hodně jakoby potřeba vyvinout nějaký úsilí, ten čin a prostě schopnost to nějak celý jako zabezpečit a ustát. No a tehdy jsem vyvíjela svoje mužské schopnosti. Jo a díky tomu, že jsem je v sobě posílila, tak dneska už nemusím se tolik namáhat a už si tak můžu víc jakoby hrát s tím prostorem. Super. Ještě poslední věc, co mi takhle jako napadla k tomu dnešnímu rozhovoru, my jsme si párkrát psali s tím, že bychom třeba uspořádali nějakou společnou akci a teď mě napadlo, že někde kolem dubna mám úplně volno, ale už mám jako rezervovaný termín někde na nějaký pobyt několika dení, tak třeba by nám to vyšlo takhle spolu. Víš, když jsi hovořila to, že necháváš, co k tobě jakoby přijde, tak já mám asi na půl roku obsazeno, ale tenhle jeden volný termín mám a buď je to, že si tam udělám tu akci samostatně, anebo že si přizvu nějakého hosta, tak já ti to potom připomenu a třeba když to bude ladit termínově a pocitově, tak bychom mohli, protože já si myslím, že nám to nešlo, protože my ten program oba máme tak pestrej, i co jsem třeba slyšel, lidi, co byli třeba u mě a byli předtím i u tebe, tak říkali, že jako já si správně neumím představit, jak bychom to nacpali do jednoho dne, jako jo. Hele, já taky vlastně ne, protože jako nešlo. Ale já to ani bylo jako, několika dení, tak to by se dalo. Já se přiznám, já jsem dost solitér v té práci. Já jako já fakt si pracuju prostě, že to nějakým způsobem mě vede od A do Z. Ale hele, uvidíme. Můžeme to nějak jako probrat a uvidíme, co z toho bude. Když tak bych ti tam přišla třeba zahrát,
zaspívat. Ale úplně spontánně mi to napadlo. Víš co? No, něco třeba, v tom smyslu. Třeba to bude kousek, jo. Vím, že to je na horách, ale nevím, kterých. My jsme furt někde na horách. Dobře. Uvidíme i podle datumu, protože já mám ten rok poměrně už jako... Je mi to jasný, rozumím. Zaplněné. Uvidíme, náhody neexistují, tak třeba jo. Kdyby ti náhodou vypadlo něco na duben, někdo ti odřek nebo takhle, jak víš, kvůli komu to bylo případně. Jenom připomněl, jako, než by ti přál něco jako špatného, to chraň Bůh určitě ne, jenom by to bylo potvrzení toho, že když se něco má stát, tak se to stane. Tak jo, máme za sebou přes hodinku, za mě moc příjemný povídání, moc ti děkuju. A na závěr klasicky nějaký akce, na který bys chtěla třeba pozvat, když už jsme na to takhle jako naťukli. Vím, že ty jsi aktivní, skoro nestíhám sledovat, co vždycky vymyslíš jako novýho, nebo takhle, co rozjedeš, tak co máš teď nejnovější? Ale nemám toho moc, já mám teďka takový dlouhodobý programy, že vlastně mám s ženama 9měsíční kurz alchymistka, tam je teďka, myslím, 7 žen, to je úplně super. Scházíme se každý týden v onlineu a občas nějaký dny trávíme jako celý vlastně společně v Praze. A potom mám takovej jakoby členskou sekci, kde mám asi 50 lidí, taky v onlineu, každý týden se scházíme, taky nějakým způsobem pracujeme kontinuálně. Takže jako díky tomuhle jsem poměrně vytížená, ale co nás teďka čeká, nejbližší taková větší akce, bude seminář v únoru, bude to vlastně od čtvrtka do neděle, workshop v živé vodě v Podkrkonoší, nádherný prostor, nádherná příroda a tam teda půjdeme poctivě do hloubky. Jmenuje se to Miluj svůj život. Takže opravdu zase každému na míru, budou tam konstelace, budou tam individuální terapie, skupinové dýchání a vlastně takové jako zase znovu zrození prostě do toho, do těch nových energií, do toho zdroje. Takže všem, kdo třeba stojí o nějakou hlubší poctivou práci s trvalými následky, tak doporučuji takovou jako vícedenní akcičku, je to příjemný, vždycky se sejdou milí lidi a to prostředí tam je fakt nádherný. No a jinak teďka nově mám prostor i pro individuální konzultace, takže klidně můžete volat a online se spojíme, můžeme si domluvit termín, takže ještě v prosinci tam dokonce mám nějaký volno, takže klidně mi pište na Messenger a můžeme se domluvit i takhle. Ráda. Tak jo, ještě jednou ti moc krát děkuju za společné setkání, užil jsem si to, přeju ti do budoucna, ať už v blízké době nebo do dlouhého budoucna, ať rozpady tvých iluzí jsou co nejkonfortnější. No, děkuji. Nadále i tak v pohodě. Krásně, to. Jak jsi do teďka. A moc díky, ať si ji daří, ahoj. Děkuju, měj se krásně, mějte se. Tak jo, to bylo dnešní vysílání s mým hostem. Věřím, že se vám vysílání líbilo. Pokud byste chtěli, samozřejmě máte možnost mě třeba podpořit nějakým dobrovolným příspěvkem. Já vám za to moc krát děkuju. Případně se můžete stát členy YouTube kanálu nebo se připojit k mým členům na Hero Hero, odkaz máte tady dole pod videem. Jako členi anebo na Hero Hero budete mít všechny videa o několik dní dříve. Co se týká Hero Hero, tak jsou i kompletně bez reklam. A máte tam i nějaký a budou přibývat videa, které na YouTube být třeba nemůžou. Současně i pokud budete na Hero Hero, stačí být jenom člen, tak budete mít možnost vlastně být automaticky zapojený do takového losování, který prostě probíhá každý měsíc a vždycky vyberu jednoho člověka z členů na Hero Hero, který bude mít nějakou akci, co budu mít momentálně v programu zcela zdarma. Teď máme aktuálně program společný transformační seminář s Andreou Svobodou od 19. do 21. v hotelu Horník, moc krásné místo, takže tam budu vybírat jednoho člověka a následně potom budou další akce, mám teď naplánovaný seminář individuální v únoru, bude to zase takový ten jednodenní, protože mi lidi psali, jestli budu v těch jednodenních pokračovat, protože buď byli třeba zvyklí jednou, já nevím, za půl roku nebo za pár měsíců si takhle přijet a ten jeden den jim vyhovoval nejvíc, tak teď bude únorový, bude vysloveně jenom jednodenní zase právě pro lidi, kteří nemají možnost takhle těch delších případně jakoby pobytů. A pak máme další. Případně už můžu i říct, že kdybyste chtěli, tak se můžete přihlašovat, ať už na Vysočinu, co jsem tady zmiňoval, tak už na hodně dopředu právě pobyt s Jirkou Ledvinkou. Pojmenovali jsme to jako transformační dovolená na Krétě, takže se můžeme společně transformovat a zároveň si cokoliv dovolovat.
Bude to od 4. do 11. 5. Odkaz máte už tady dole pod videem a rezervovat se můžete už teď. Už teď se to plní, proto to dáváme takhle hodně dopředu, aby případně jste si stihli vzít dovolený a doporučuji neotálet, protože je dost pravděpodobné, že to bude velice rychle vyprodané, stejně jako bylo Chorvatsko případně. Takže tato možnost tady teď momentálně je také. Tak jo, já si myslím, že k dnešku to bude asi pravděpodobně všechno. Tak si mějte moc hezké, jak se vám daří a brzy zase u nějakého dalšího videa. Na viděnou. Ahoj.